Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na tiskové konferenci Ministerstva financí k výsledkům hospodaření státního rozpočtu za rok 2018. Vítám také účastníky dnešní tiskové konference, kterými jsou ministryně financí paní Alena Schillerová. Dobrý den. Náměstek pro veřejné rozpočty pan Karel Tyl. Dobrý den. A náměstek pro řízení sekce daně a cla pan Stanislav Kouba. Nyní poprosím o slovo paní ministryni. Takže dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dnešní tiskové konferenci Ministerstva financí, první v roce 2019 očekávané, která se týká plnění státního rozpočtu za rok 2018. Dovolte nejdřív, abych vám popřála všechno dobré v novém roce, hodně zdraví, štěstí a nyní přejdeme k tomu zásadnímu číslu, těm zásadním číslům, která vás určitě zajímají. Takže tady je výsledek hospodaření za rok 2018. Končíme s přebytkem, s mírným přebytkem plus 2,9 miliardy. Tedy vlastně hovoříme určitě sice o mírně přebytkovém, ale já už jsem to signalizovala mezi svátky o vyrovnaném státním rozpočtu. Když se podíváte na grafy, které na tomto prvním slajdu máte, tak se vlastně máte tady porovnání od roku 2013 vždy mezi plánem a skutečností a vlastně tím konečným výsledkem. Takže já si troufnu říct a myslím si, že zcela oprávněně, že rozpočet skončil prostě vyrovnaně, že se nám podařilo vlastně vytvořit dokonce mírný přebytek a předpokládám, že se o tom budeme v následující diskuzi bavit, ale je potřeba si uvědomit, že plán byl 50 miliard a ministerstvo financí přitom, když vytváří a s naprostou odpovědností, vysokou odpovědností vytváří plán státního rozpočtu každý rok, tak vychází z určitého konzervativního odhadu příjmů, které vyplývají z makroekonomických predikcí, které ministerstvo financí vytváří a my jsme dlouhodobě, když si porovnáte makroekonomické predikce ministerstva financí, tak se dlouhodobě pohybují ve středu intervalu ostatních institucí, jako jsou banky, Česká národní banka, OECD, Evropská komise a od 1. ledna 2018 dokonce existuje výbor pro rozpočtové prognózy a máme také Národní rozpočtovou radu, které posuzují nezávisle na základě zákona prognózy ministerstva financí a na základě toho potom provedený odhad příjmu. Takže my provádíme konzervativním způsobem odhad příjmu a naopak výdaje samozřejmě obsahují jakýsi nepřekročitelný plán, který nesmí být vyšší, než je narozpočtováno. A já, jak vám ukážu na dalších slajdech, nám se daří dokonce zapojovat intenzivním tlakem na rezorty i nespotřebované výdaje, protože tam dojde k poklesu asi zhruba, odhadujeme, teď ještě nemáme úplně přesná čísla, ale zhruba asi o 20 miliard. Každopádně bych chtěla zdůraznit, že výsledek státního rozpočtu je tady plus 2,9 miliardy, ale co se týče výsledku hospodaření veřejných financí, tak veřejné finance, to znamená, to je hospodaření státního rozpočtu, rozpočtu krajů, měst, obcí, veřejných institucí a veřejných fondů, končí za rok 18 plusu, který je plus 1,6% HDP. To je prostě unikátní číslo a já na jednom ze svých oblíbených grafů, ke kterým se dostanu za chvíli, vám ukážu, jaká je pozice České republiky v rámci Evropské unie, která nám velmi zvedá kredibilitu. Jak z pohledu hospodaření veřejných financí, což je jediné číslo, na které v podstatě slyší mi kolegové ministři financí v rámci Evropské unie, protože vlastně tvoří součást celého balíku veřejných financí. Je potřeba si uvědomit, že stát vybírá peníze a tyto pak v rámci rozpočtového určení daní přerozděluje dál do těchto dalších segmentů. Ještě možná, když už jsme tady u tohoto hodnocení, tak bych chtěla zmínit, a bude to taky na dalším slajdu, že dluh za rok 2018 se pohybuje kolem 33% HDP a pak vám ukážu vlastně ten vztah v rámci, to postavení v rámci Evropské unie. Prosím, další slide.
Tady vidíte historický vývoj hospodaření státního rozpočtu, čili především státního rozpočtu v miliardách. Ta červené grafy jsou jasné schodkové výsledky a modré grafy jsou výsledky přebytků. Tady máte vyjádření na dalším grafu saldo hospodaření státního rozpočtu a vliv peněžních toků EU v miliardách. Takže když se podíváte, to je také velmi zajímavý graf, tak vlastně ta červená trajektorie nám ukazuje saldo bez prostředků Evropské unie a prostředků finančních mechanismů, jako jsou například pro váš příklad norské fondy. A modrá trajektorie nám ukazuje vliv těchto prostředků. To znamená, samozřejmě jsou myšleny prostředky, které přišly z Evropské unie po certifikaci. To znamená vlastně peníze, které byly předfinancovány ze státního rozpočtu a následně na základě dokončených projektů byly proplaceny Evropskou komisí. Takže když se podíváte na tu červenou trajektorii, která si myslím, že je velmi důležitá, protože často jako ministryně financí dostávám otázky, co byste dělali bez evropských peněz. Tak mi říká, a co budete jednou dělat bez evropských peněz? Takže my se snažíme hospodařit tak, abychom byli schopni i počítáme s tím, pořád jsme čistí příjemci, ale přijde doba samozřejmě, kdy těch peněz budeme dostávat méně, protože čím lépe se nám daří, tím se tato doba přiblíží. Takže když se podíváte, tak vlastně bez evropských peněz by ten výsledek za rok 18 byl minus 2,2 miliardy, takže pořád se pohybujeme vlastně v tom okolí vyrovnaného státního rozpočtu, čili té nuly. Na dalším grafu máte zásadní faktory, které ovlivnily nižší schodek proti schválenému rozpočtu za rok 2018. Zelená barva, ty zelené části nám určují vlastně skutečnosti, které pozitivně ovlivnily státní rozpočet, a ta hnědá nebo vínově červená nám ukazuje ty, které je naopak na něho působily v tom, kterého snižovali. Když se podíváte, tak jsou to daňové příjmy, včetně pojistného, tam se vlastně nárůst pohyboval v částce plus 20 miliard, který byl vyšší přínos, než vlastně jsme předpokládali. Co se týče příjmů z evropských fondů, těch certifikovaných, to znamená těch, které vlastně byly poskytnuty na základě předfinancování na projekty EU, tak tyto příjmy tvoří 49,2 miliardy a ostatní příjmy potom 20,5. To znamená, samozřejmě snižujeme i výdaje na správu státního dluhu dlouhodobě, protože se věnujeme této obsluze velice pečlivě a smysluplně. No a vlastně, když to potom srovnáme s těmi výdaji, které naopak vlastně byly započteny, byly překročeny kapitálové výdaje z důvodu toho předfinancování, tak tam vlastně máme překročení těch běžných kapitálových výdajů o více než 40 miliard. Na dalším slajdu máme také zajímavý slajd, často debatovaný, to je saldo důchodového systému. Já záměrně nepoužívám takovou tu zkratku důchodového účtu, protože my nemáme žádný důchodový účet. Je to saldo důchodového systému, to znamená, vyjadřuje nám příjmy, rozdíl mezi příjmy z pojistného na důchodové pojištění, mínus výdaje na důchody, včetně výdajů na správu, protože samozřejmě máme správu sociálního zabezpečení, která také něco stojí. Takže když se podíváte, tak za rok 18 je to zatím, není to úplně přesné číslo, to přesné číslo budeme mít zhruba během 2 měsíců, ale ten rozdíl už tam bude v řádech jenom maximálně nějakých stovek milionů. To znamená, že bavíme se o přebytku ve výši asi 18 miliard. Na dalším slajdu jsou kapitálové výdaje státního rozpočtu a tady bych ráda upoutala vaši pozornost. Vy ten graf znáte, protože vlastně ho neprezentujeme poprvé, ale došlo k překročení za rok 2018, když se podíváte na skutečnost roku 2018 vůči schválenému rozpočtu, tak došlo k překročení, zejména tedy z důvodu toho, že se podařilo lépe čerpat na projekty z EU.
To znamená, že my předpokládáme podle toho vývoje, tak jak vlastně se věnujeme skutečně čerpání a daří se nám vlastně dokončovat projekty a tedy nárokovací peníze, které byly předplacené z národních zdrojů, tak předpokládáme ten trend i v roce 2019. Takže přesto, že my predikujeme částku celkovou asi 122 miliard, přičemž z EU máme predikci 42,6, tak předpokládáme, že i tato částka v roce 2019 bude vyšší. Nicméně podívejte se na tu modrou část těch jednotlivých sloupců. To jsou prostředky poskytované na kapitálové výdaje z národních zdrojů, to znamená z našeho národního rozpočtu. A když se podíváte, tak v podstatě máme i letos vyšší skutečnost oproti schválenému rozpočtu a těch plánovaných skoro 80 miliard na rok 2019 je skutečně nejvyšší částka z národního rozpočtu od toho roku 2013, tak jak grafy vidíte před sebou. A nyní jsme už u inkasa v oblasti daní, včetně pojistného. Porovnání inkasa veřejných rozpočtů mezi lety 2018 a 2017. Chtěla bych upozornit, že samozřejmě je zajímavý trend a my si to uvědomujeme delší dobu a z hlediska makroekonomických predikcí s tím počítáme. Je nárůst, nejvyšší nárůst u pojistného, kdy je jednoznačný, je to vliv toho, že rostou mzdy v ekonomice. Ten nárůst, ten rozdíl je zhruba plus 9,8%, čili je to, převýšilo to predikci Ministerstva financí, ale i predikci dalších institucí, které provádějí to predikci, ten výsledek v konečném výsledku. Co se týče DPH, tak ten meziroční nárůst máme plus 8,3%. Zase bych ráda vás upoutala vaši pozornost na to, že to převyšuje vlastně ekonomický růst a ten rozdíl je jednoznačně výsledkem opatření, které zavedlo Ministerstvo financí, ať už je to převážně kontrolní hlášení asi ze 2/3, tak samozřejmě evidence tržeb. Daň z příjmu fyzických osob je nárůst meziroční 14%, tady se nám také projevuje to, že zejména rostou mzdy, takže je to daň z příjmu ze závislé činnosti, srážková daň. A v nárůst, naopak všimněte si, že u daně z příjmu právnických osob, takzvané korporátní daně, máme ten meziroční nárůst plus 2%, protože samozřejmě firmy, to je jaksi dopad v rámci ekonomiky, firmy investují více do technologií, více do mest, zejména do mest. Je to způsobeno tím, že máme nejnižší nezaměstnanost v rámci Evropské unie, 2,1%, máme téměř 500 000 volných míst a tím pádem jim klesá zisk, ale pořád i takto tady vidíme meziroční nárůst asi 2%. No, sečteno, potrženo, je rozdíl v miliardách 132,2 miliardy, což je celkově meziroční růst asi 8,2% mezi rokem 17 a 18. Každopádně tím, že vybíráme lépe daně, tak si je můžeme dovolit kontinuálně snižovat. Tady máte tabulku od roku 2014, kde a v jakých oblastech došlo ke snížení daní. Už od těch jednotlivých let vidíte, že vlastně ten dopad největší je v roce 2018, ale máte tam už zahrnuté i předpokládané snížení pro rok 2019. Například bych upozornila na vrácení slev tzv. Výdajových paušálů pro paušalisty, což bude prezentovat asi 1,3 miliardy. Máte tady další možnosti odpisování majetku obcím a tak dále, rozšíření institutu zelené nafty a samozřejmě pokračuje se v dalších institutech, které se zavedly v předcházejících letech. A kumulovaně máte to po letech sečteno, kolik vlastně zůstává v peněženkách našich poplatníků a plátců díky tomuto kontinuálnímu snižování daní. A kumulovaně od roku 2014 až do roku 2019 to bude činit celkově přes 100 miliard.
No a velice důležitou otázkou související s veřejnými rozpočty je také inkaso obcí a krajů, protože pokud se nám daří lépe vybírat daně, tak samozřejmě díky rozpočtovému určení daní, protože zhruba třetina odchází do krajů, měst a obcí, se nám převádíme více peněz a tady máte uvedeno, kolik tak činí po jednotlivých daních, srovnání mezi léty 16, 17 a 18. A když bych měla porovnat léta 2018 a 2017, tak obce a kraje získaly o 28,9 miliardy korun více než v roce 2017, přičemž obce více než 23 miliard a kraje zhruba necelých 6 miliard. To znamená, v roce 2017 naopak zase získaly obce o 18,4 miliardy více než v roce 2016, takže vidíte, že ten trend samozřejmě je dílčím způsobem způsoben tím, že od roku 2018 se pro oblast DPH změnilo rozmezí RUDu, to znamená, dostávají větší podíl obce, nicméně i díky tomu, že se zlepšuje výběr daní, tak se zlepšují příjmy obcí a krajů. Na dalším slajdu vidíte vývoj státního dluhu České republiky, a to jak v částce nominální, tak v částce vyjádřeno procentuálně vůči DPH. Když se podíváte na porovnání těch posledních let meziročně, to znamená let 2017 a 2018, tak vidíte, že jak v částce nominální, tak v částce procentuálního vyjádření HDP nám státní dluh klesá, což je samozřejmě ekonomicky také velmi dobrý trend. Ta červená součást těch jednotlivých sloupců bylo období, kdy jsme si půjčovali za záporný neboli nulový výnos. Toto období samozřejmě už skončilo, dnes platíme určité procento za půjčování si peněz, ale máme i toto samozřejmě mělo vliv na vývoj státního dluhu. Toto je také zajímavý graf, je to, býváme, občas slýchávám kritiku, že ministerstvo financí si půjčuje v krátkodobě cenné papíry a tady se snažím prezentovat, že my pokračujeme v trendu prodlužování doby splatnosti, půjčujeme si zhruba na těch 5 až 6 let a v uprostřed vlastně těch sloupců vidíte zhruba průměrný úrok, za který si půjčujeme. V současné době to bude asi kolem 2% v roce 2019. No a toto je můj velmi oblíbený graf. Ten jsem si nemohla odpustit vám ho tam dát, protože to jsou právě údaje, za které býváme hodnoceni velmi vysoce v rámci Evropské unie. Od kolegů ministrů financí slýchám pozitivní informace, takže si tam vždy zlepším náladu v této oblasti v Bruselu. A samozřejmě mají i vliv na to, že nás ocenili pozitivně veškeré světové ratingové agentury, což potom samozřejmě vede k tomu, že si půjčujeme za lepších podmínek a má to vliv vlastně i na české firmy. Když se podíváte na ten graf, tak ten červený puntík, na kterým je napsáno CZ, je Česká republika a já jsem velmi skromný člověk a pokorný, takže řeknu velmi skromně, z hlediska fiskální pozice se Česká republika řadí na první příčky v rámci Evropské unie a on vlastně ukazuje průnik na té svislé trajektorii, vidíte saldo přebytku veřejných financí vyjádřený procentuálně vůči HDP. Já jsem hned v úvodu tiskové konference řekla, že je to pro rok 18 plus 1,6% HDP. A na té vodorovné zase vidíte vyjádření procentuální dluhu, procentuální vůči HDP, což je pro rok 18 33%. A když uděláte průnik těchto dvou čar, tak v podstatě už tam žádnou jinou zemi, která by tyto dvě kritéria takto dobře splňovala, nevidíme, ale protože je to odhad zatím, nejsou to ještě úplně přesná čísla, jsou to zatím, čekáme, až vlastně dostaneme oficiálně, tak nebudu uvádět první, druhé, třetí, ale vidíte, že jsme skutečně na prvních příčkách
a já jsem na to velmi, velmi hrdá, na to, že žijeme nejen v krásné zemi, ale i v zemi, které se ekonomicky daří. Samozřejmě my přistupujeme s velkou pokorou k těmto výsledkům, uvědomujeme si, že do budoucna se musíme chovat obezřetně. Makroekonomická predikce, kterou představilo Ministerstvo financí pro 2019, je pořád velmi dobrá, je zhruba asi 2,9%. Nicméně musím pořád jako ministryně financí, jako člověk, jehož funkcí je být jakýmsi i stabilizátorem ekonomiky, brát vzřetel různé faktory, které mohou přijít, které jsou buď už vnitrostátní, nebo mohou samozřejmě být tady působit zvnějšku, a toto všechno zvažujeme a bereme v potaz v rámci hospodaření v roce 2019. Ale znovu opakuji, rok 2018 končí mírným přebytkem plus 2,9 miliardy a já to považuji za velký úspěch v oblasti plnění státního rozpočtu, za což samozřejmě vděčíme zejména občanům této země. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji paní ministryni za příspěvek. Následuje prostor pro vaše dotazy. Česká televize. A skutečnost investic roku 2017, tak ten rozdíl je 38 miliard, chápu to správně, protože já když jako rád rovnám skutečnost versus skutečnost, tak jestli jsem to zachytil správně, jestli tam je ten nárůst investic reálný o 38 miliard. A druhá otázka, chtěl jsem se zeptat, když se sečtou veškeré výdaje na platy státních zaměstnanců, tak jaký je ten výsledek, protože část těch platů je vlastně schovaná v těch transferech nižšímu země správným celkům na platy učitelů, tak jestli by se dalo říct, kolik teda, když se sečtou všechny veškeré výdaje na platy státních zaměstnanců, tak o kolik je ten nárůst, jestli by to šlo říci. A pak bych měl dva dotazy, jsou velmi politické, opozice vlastně už teď kritizuje fakt, že proč, když je tedy mírně přebytkový rozpočet, proč v roce 2019 znovu 40 miliardový schodek, jestli nejste příliš, až opravdu příliš konzervativní v těch odhadech ekonomiky a vůbec vývoje hospodaření? To je první otázka. A druhá otázka, jestli vláda nezanedbala strukturální reformy, co hlavně pravicová opozice kritizuje, že vlastně ty dobré roky, které teď minimálně tři velmi dobré roky, které byly, tak jestli se nedalo s těmi veřejnými financemi udělat něco více, což kritizuje tedy hlavně pravice. Děkuji. Tak, co se týče vašeho prvního dotazu, tak pokud porovnáváme kapitálové výdaje roku 17 a roku 18, a samozřejmě děláte to velmi správně, když porovnáváte skutečnost na skutečnost, tak je to za rok 2017 a beru je v celku, to znamená jak z národních zdrojů, tak z EU, tak skutečnost roku 17 je 81,8 a skutečnost roku 18 je 119,6. Takže to odpovídá zhruba těm 30. Dívám se na svého náměstka, je to jak tu částku vedu. Tak, pak další váš dotaz byly mzdy, tak výdaje na platy zaměstnanců, pokud se ptáte jenom na platy zaměstnanců veřejného sektoru, vzrostou, a můj náměstek mě kontroluje, zhruba o 30 miliard, to znamená, to je nějakých 29,82 miliardy na celkovou částku 285,2 miliardy, ale je to tak, jak ještě bych chtěla zdůraznit, že oni neporostou rovnoměrně. Nejvíce porostou učitelům, potom zaměstnancům, kteří pracují, civilním zaměstnancům u soudů, zaměstnancům u státního zastupitelství, porostou podle toho, jaké výše ti zaměstnanci dosahují, abychom právě takové ty nespravedlnosti, které za ta léta se nakupily, tak abychom je odstranili. V průměru porostou asi 8%, ale říkám, že disproporčně. Proti roku, když se ptám na rok 2018, okolik vlastně rostly výdaje na platy státních zaměstnanců v roce 2018 oproti roku 2017, když se tam vlastně započítají všechny platy, včetně těch vlastně peněz, které se posílají krajům na platy učitelů? 24 miliard, jsem tady jenom mrkla, abych řekla přesnou částku na svého náměstka. Je to tak, takže 24 a teď je to 30. A teď jste se ptal na ty další otázky, výsostně politické. První otázka byla ten 40 miliardový schodek, pokud se nemýlím. Já bych ráda řekla
úvodu, že tato vláda v podstatě se potýkala zejména s tou skutečností, že musí pokračovat ve vyrovnání dluhu, které má v různých oblastech. Když pominu to, co jsem řekla v úvodu, abych se neopakovala, že příjmy jsou stanoveny konzervativním způsobem, výdaje jsou naopak stanoveny maximalistické míře, tak to zdůvodňují vlastně jakýsi matematický propočet, ale samozřejmě do toho musíte vetknout priority, které tato vláda má. A ty byly velice zásadní. Ty priority jsou jednak navýšení důchodu, které ten průměr zhruba nějakých 916 korun nebo 919 korun v průměru je nejvyšší navýšení za posledních 10 let a skutečně dlužili jsme to našim důchodcům. To je první věc. Další věc, že neustále dorovnáváme deficit v platech veřejného sektoru, protože v těch dobách zhruba před 5 lety, kdy doznívala krize, v těch krizových letech naopak se snižovaly platy v tom veřejném sektoru. Snižovaly se platy ozbrojeným složkám. To byl čas, který já si osobně pamatuji a to skutečně prostě pořád jsme ještě nedohnali a je potřeba si uvědomit, že v tom veřejném sektoru pracuje kolem 60% vysokoškolsky vzdělaných lidí. To znamená, že my jsme, pokud chceme mít kvalifikovanou veřejnou správu, tak ji musíme zaplatit. Takže to je první dluh. Stála před náma školská reforma, kterou schválila bývalá poslanecká sněmovna. Reforma regionálního školství, ta se stává zejména z potřeb navýšit platy těch učitelů. Slíbili jsme navýšení 15%, dodrželi jsme ho. Samozřejmě další částky šly na inkluzi a na další součásti této reformy, ale my jsme nechtěli ani rezignovat na podporu ekonomiky těmi střednědobými investicemi, ať už do dopravní infrastruktury, ať už do vzdělávání, to jsem teď vlastně řekla, ať už do vědy a výzkumu. Takže toto sečteno, podtrženo potom znamená, a já samozřejmě musím zohledňovat i to, že mohou vstoupit tady do ekonomiky určité vnější faktory, které dneska neznáme, ať už je to Brexit, který pořád má velmi mnoho neznámých, ať už je to různá obchodní válka mezi Spojenými státy americkými a dalšími zeměmi. To jsou všechno věci, které neznáme, mají celou řadu různých možností řešení, ale musíme brát v potaz. Takže toto sečteno, potrženo je ten konzervativní přístup, ale já bych pořád chtěla připomenout jednu věc, že já, když se bavím s kolegy ministry financí v Evropské unii, oni nevytrhávají státní rozpočet z celého balíku veřejných financí. Oni mi ani nerozumí, když říkám, že jsme připravili státní rozpočet s deficitem 0,7% HDP, protože žádná země, ani vedlejší Slovensko, vůbec nepracuje s hodnotou, s tou absolutní částkou, pracuje vždycky s procentuálním vyjádřením HDP a ani nepracují s tím vyjádřením vytrženého státního rozpočtu, to znamená vždy s veřejnými financemi. A to je jediné prostě kritérium, které je posuzované. A já chci zdůraznit, naše veřejné finance jsou přebytkové. A to je to podstatné. Jsou významně přebytkové, jsme na prvních příčkách v rámci Evropské unie. A co se týče strukturálních reforem, tak pravděpodobně míříte na takzvané strukturální saldo, to znamená saldo očištěné od vlivu ekonomického cyklu, a to je u nás v tuto chvíli plus 1,1% HDP. A když si vezmete pakt solidarity, pakt, když si vezmete zákon o pravidlech rozpočtové odpovědnosti, tak my bychom mohli být samozřejmě podle tohoto zákonného předpisu bychom mohli mít deficit až skoro 90 miliard. A to samozřejmě nechceme. To znamená, já chci jenom říct, že to jsou všechno ekonomické kategorie a faktory, které velmi pečlivě a konzervativně zvažujeme. Já jsem se ptal spíš i na to, že opozice argumentuje tím, že Česká republika není připravena na nějaký náraz, kdy třeba neporoste ekonomika vůbec a pak vlastně situace v důchodech, ve zdravotnictví, kam se přidávat bude muset stále, tak potom to bude generovat třeba vysoké schodky. Tak jestli vlastně nebyl čas už na reformy, které vlastně by to zmírnily nějak ten dopad, takhle jsem to myslel.
Tak záleží, jaké konkrétní reformy máte na mysli. Samozřejmě, že my na celé řadě reform pracujeme, ať už je to v daňové oblasti, ať už je to v rozpočtové oblasti, ať už je to v důchodové oblasti, což jde za MMR. A my v tuto chvíli, když se podíváte jednak na veřejné finance, znova to opakuji, a podíváte se i na výsledek toho státního rozpočtu, když už teda ho chceme vytrhnout z těch veřejných financí a není to správné z hlediska ekonomiky, tak jsme v podstatě u vyrovnaného státního rozpočtu. Děkuji. Poprosím další dotaz. Dobré odpoledne, Robert, má agentura Reuters tady. K tomu státnímu dluhu jsem se chtěl zeptat, jak to vypadá s možností vydání eurových dluhopisů v tomto roce. Vzhledem k tomu, že úrokové sazby na domácím trhu už rostou nějakou dobu, jsou docela vysoko, když to v Evropě zatím stále jsou nízký, tak v té strategii financování dluhu státního jste to naznačili, ale jestli už třeba můžete trošku upřesnit. Děkuji. No, co se týče dluhopisů, vy se ptáte na dluhopisy, eurodluhopisy. V tuto chvíli nemáme úplně jasně rozhodnuto, že bychom vydali tento typ dluhopisů. Zvažujeme to, ale hraje tam celou roli další faktory, celá řada faktorů další roli, takže v tuto chvíli vám neřeknu přesně, kdy, za jaký úrok a tak dále. Doplňující, když říkáte, nemáme jasno kdy, to znamená, že máte jasno, že vydáte, akorát nevíte kdy a jaký objem? Asi tak. Asi, nebo, pardon, nesomlouvám, to je dost taková specifická věc. Je to hodně specifická věc a v tuto chvíli není stanovené žádné datum, není stanovený objem, zvažujeme to. V rámci obsluhy státního dluhu zvažujeme to. Ale spíš to vypadá, že tam půjdete teda na ten trh eurový. Je to, nemohu to vyloučit, ale nemohu to ani v tuto chvíli potvrdit. Děkuji. Děkuji. Další dotaz, prosím. Nikde žádný nevidím. V tom případě vám děkuji za pozornost a za váš čas. Přeji vám pěkný den a zase někdy na viděnou. Děkuji vám za pozornost. Hezký den.